Tak to už jsme live. Jo, už je tam panda, můžeme asi začít, když je tady panda, víc jsem potřebuje. No tak hnedka tady k tomu draftu. Nezabanovaná Arábka od Lorda. Co si A o tom tak myslíš? já si myslím, že v pohodě, tak Lord jako je docela to arabkoidně založen. Jo? Tak dobře, tak tady v tom, kdybych se mohl vsadit Titanic, hele, já mám Titanic nakonec, tak nějaký moderátor mi to dal zpátky, tak dobrý. Tak někdo to pak asi vylosoval. Tak mám 5000 těch Titaniců, tak dobrý. No, Arábka Atakama, to je v podstatě to samý, že? No tak jo, i ne, ta Atakama je dost agresivnější a můžeš tam jednoduše přidat ty vodlinky o dost jednodušší než... A ty Arabce, takže... Jasně, a tak teda první Kawasan. Nevím, jestli ti posílala i ty civky. Kawasan to vím, že bude, no. To on Kawasan s někým trénoval Lorda, by se pak přidal se ním. Já to... Creepy stalker běhá. Nazdar, níkale, sníkale. Slíkale. Kvíkale. Zdárek. Běhá do toho. No. No jo, Nikale, můžeš udělat sázky, když už seš tady. Ano, už se hraje, no za chvilku se bude, no. Jakože zatím nadraftujou a lobíčko se asi za chvilku založí a bude se blástit. Tak asi dobře, tak až založijou lobby, jak to třeba půst. Já už mají teda vydraftěno, teďka snipujou civky. Jak si vedou tabulce? Já myslím, že Lord je zatím neporažen. A BH má mečů, myslím, víc. A má tam dvě prohry, tuším, s Řízkem a s Bonnym. Že Lord je zatím neohrožen. Lord Ale to pravý, se dnes může změnit. Tak počkej. Tak já tam hodím asi ty civky. Já. Jo, hoď tam ty civky zatím. Tak. Co tady máme pěknýho? Od Lorda Maďaři, Mongolové, Korejci, Portugalci, okej. Okay. Tak co si myslíš, že přijde na Kawasan na tu první mapu? Na tu první mapu myslím si, že od Lorda by mohl přijít Portugalec. Aha, to vypadá na Portugalce. A od Behy asi Japonec, ne? Od Behy asi Japonec. Mm-hmm. Zabanovaný Litevec se mi líbí na Kawasa. Jo, Litevec je podle mě hodně OP tam. A ten Kumánec zabanovaný je taky fajn za Lorda, si myslím, že úplně v pohodě. Aha. Potom na Atakamu tam má vlastně ty Maďary Mongoly, který teda může tam i hrát na ty Arabce. Malianci se mi líbí hodně, teda od Behy. A co myslíš, že Lord Inkas bude dělat s těma taky. Korejcema? Že to má na nějaký běžky na Atakamu, no moment, možná? Jo, vlastně on si ty Korejce vezme na tu Atakamu asi, si myslím. Veď, na běžky. On má totiž se jako, oni mají nějaký ty instantní armory, myslím, že už to jednou Lord hrál ty Korejce na té Atakamě a vysvětloval to, že to má relativně dobrý archery. Instantní. Má to dost dobrý archery, no. To je dobrý archery, tak tam asi čekám. No buď to Korea, Mongol nebo Maďar na tu Atakamu, tam to bude asi dost agresivní a tím pádem to, co zbyde, tak bude asi na Arábku, no potom. A Ubehy, Inka, Berberi, Maliáni. Myslím, že Maliáni by byli fajn na Arábku spíš, to se mi víc líbí tam, Berberi, Inka asi spíš na tu Atakamu. Tak já jsem zvědavý, protože Beha mi říkala, že má něco připraveného takže na ten nějaký Kawasan. Inside info, jo? Dobře. Inside info.
Já jsem se dneska ptal, jestli chce trénovat Kawasawa, a ona že ne. Že Že Lord by to už potom má dost. spektaz... Lord by to potom sledoval ty hry, takže... Takže tady se to bere vážně, ta příprava. Chytrý tah. Každopádně lobby mají založený, ještě teda se nic neděje, ještě se nehraje. Ještě tam běha není v tom lobíčku. Máš založené lobíčko, jo, teda? Lobička založený, jmenuje se Avaliga Lord versus Beha. Ale říkám, ještě Beha tam není, takže ještě. AOE Liga. A kde to mají? Na Westu? West Europe? Asi West Je to Europe, West Europe. Ale tam stačí napsat Lord, přesto se to dá hledat přes názvy jo. her. Otázka na kastery, které draft se vám líbí víc? No já osobně bych spíš preferoval Lordův draft, a to je spíš kvůli tomu, že já mám radši agresivnější sivky na ty otevřené mapy, jako je Arabka nebo Atakama. A chybí To tam je kam se gotové. mi... Jo, goti, no, to je moje srdcovka. 100% win rate na Arabce. Ale zase jinak, já vím, že běha má radši ty, má radši lukostřelce, takže tam se mi asi líbí slíbí těm Alianci, Japonci. Inkaž vlastně nějaký mají dobrý luky. To bude souboj asi koní a luků toto. Minka jsou taky jako hodně strong a ty malianci se mi líbí. Já by možná jako osobní preference možná se mi víc líbí od té behy, ale nevím, Jo? jak si to pak jako napikujou proti sobě. Ale Mongolové jsou jako určitě za Lorda jako hodně dobrý pick. Aha. I když stejně jako jestli si vezmu ty Korejce o tom. Když Beha trefí inkas do Korejce, tak má free elo. Já si nemyslím, že on, že Jo? si vezme právě ty Inkas na Nevím. tu Atakamu, že si myslím, že tam vezme spíš ty Berbery. Nebo Maliance. Píčo, mrdám to, nemůžu prostě tu vidlu nakliknout, aby šla tam, kam má jít. A proč myslíš, Lamiku, že inkas do Korejce jsou dobrý? Tak co uděláš s Korejcem? Nebo Inkas? Tak inkas má odpověď na všechno, že jo? Jakoby Právě. counter, no. Korea je trash. No, nějak mi to tady nechce najít to lobby. Mám tady něco ještě nějak extra filtrovat. Teď se to tady strašně dlouho hledá, pak to A nenajde hledáš v tom spectatu nebo v lobby jenom? Spectate Games. No, Tak tak oni asi jsou ještě v lobby lobbyčku, browser. oni jenom čiláskují v lobby ještě, než jsou ještě jako, nemají za půl Ještě hru, takže vidím. to nemůžeš spectit. Jasně, OK. Ano, Tak přesně asi čo. tak. Mohl by se do ligy přidat nějaký kolo, kde by se hrálo AOE 1? By panda vydominoval. Panda je na ETA. No jistě, panda je najetej všude. Profesionál. Nazdar Gortiáku, Lord R. Viser, toho neznáme. To je nějaký randomák.
Tak Lord se asi bojí, Lord tady ještě není. On se šel dát asi tu sprchu, ne, ještě, nebo co? No, něco jiného. Tak jo, insider info. Ano, máte všichni pravdu. Nechtěla jsem to říkat tak nahlas, ale... No jo, děkování ještě nebylo, takže... Děkujeme kaprovi, že Riku založil, pak se na ní vysral, že ji předal Heltrošovi, který se taky na ní vysral. Že to potom převzal chlupí, který se na to zatím nevysral. Děkujeme komunitě, že Ligu takhle hezky podporuje. A... No... A tak... Já bych asi změnil hlavní adminy a ty pod adminy, jako je třeba Heltroš nebo Ovačemp, že? Jo, Ovačemp jsem nezmínila, no tak děkujeme Chlupímu a Ovačempovi. No Chlupího jsem zmínila, Heltroše jsem taky zmínila, že jo? Tak jenom ten Ovačemp, no. Ta nejdůležitější jednotka, no. Ta je to ten. Si zapomněla. Jo, ještě bych tak, já bych taky poděkovala všem přispěli na tak děkujeme jmenovitě. Romanu Rybáčkovi, Fiškálovi, Rejnevamovi, Bonimu, Rabidézovi, Čudlajsovi, Kaktusovi, Rastamaniakovi, Gengistronovi, Kaperovi, že tady poslal nějaký drobný, co mu zbylo z minula. A taky děkujeme casterům. Ještě tam vidím, že Lord Lang přispěl coaching v hodnotě 200 korun na hodinu, takže taky děkujeme Lordovi. Kolik do toho nasypali? No tak. Celkově 12 901 koruna. Přesně, kdo přispěl tu poslední korunu, tak ten je na tom nejlíp. To je asi ten kaper, se mu tam zbylo, ta korunka navíc. Nejvíc tam poslal Roman Rybáček, tak tomu děkujeme samozřejmě nejvíc. Jsem poslal 4000 korun, ale jen pro vítěze první ligy. Takže... Tak ono celkově těch 12 901 koruna půjde tak 12 000 do první ligy, takže já si myslím, že to je první liga. Je hezky namotivovaná. Jo, ještě Chlupímu děkujeme, že přispěl 1000 korun. To tam jde tak špatně vidět, takže děkujeme Chlupímu. Každopádně nejlepší komentář k tomu poslal Čudlajs. Čudlajs poslal 5 kilo a napsal k tomu vzkaz u zprávy, abychom nemuseli hrát o Lordu v coaching. Nož. Tak to jsou minus 2 hodinky Lordového coachingu. Tak to je parádička. To je parádička. Tak Lord už je u počítače, takže za chvilku to možná začne. Koukám, že si změnili na Kawasan mapu. Jako trest, Nikale? By mohl dropnout do druhé ligy na příští sezónu.
Tak dostaneš lordu v koučenka a jsi tam automaticky, to máš dva v jednom, Nikal. Lord píše, že pomalu pouští, výborně. Tak doufám, že to nebude tak pomalu jako jeho vyprazňování. No to naštěstí nejde 10 minut spectator delay. Kdyby to šlo, tak si myslím, že by to tam určitě dali. Tak už zapínají, takže si myslím, že to tam každou chvíli najdem. Jo, už to můžu spektnout. OK. Snad se to rozjede, už jsem dlouho Capture Rage nezapínala, tak doufám, že to zase nerozbili ještě víc po nějakých tady těch hotfixech, nebo co se to dělo. Ten Capture Rage nezapl snad půl roku, teďka se to nějak zaseklo a nevím, jestli to je dobře. To musím z toho Spectator Browser, anebo můžu dát Spectator Game a pak to ve hře přepnout nějak. Můžeš obě varianty, ale lepší je to ve hry. Jakože dáš doma Spectator a potom to přepneš. Hele, tak už jsem ve hře, potkáme se asi live, ne? Jo. Tak. A vypnu scénu. Tak, hotovo. Máte tam sázky, takže sázejte Titaniky, může si vsadit teda i bony. Yes. Tak máme tady Portugalce s Maliancem. Čekala jsem spíš toho Japonce, ale tak asi pravděpodobně tady má BH nějakou prasárnu nachystanou, což ceníme a vítáme. Každopádně na první pohled musím říct, že Lord tady má pěkné množství vudlinek, což BH má ten předek dost jako otevřený a ty woodlinky má vlastně víceméně jen dvě. Lord tady má čtyři. No, BH má ale strašně hroznou mapu, ne? No, na to, že to je Kawasan, tak se mi teda těžce nelíbí, no, teda, abych řekla pravdu. OK. Bych normálně čekal, že na Kawasanu si budu moct zavolovat celkem jednoduše. No tak právě to, jak to má nějak lore, tak plus minus, no. Tak nějak Kawasan jako vypadá, že jo. A jako BH to má docela dost tragický, no. Ten předek, která jako nezavoluješ, no. Hlavně ten gold vepředu, Lord ho má tady aspoň z boku, takže ten si může taky hezky odvolovat. No každopádně map win pro Lorda. Nazdar, Romané. To by možná mohl být admin reset, ne? 15 generace mapy toto. No tak on než to vyskautí, no že pak. Tak jo, co je meta tady? Tady je meta 5 na dřevo a poslat doky. Jak to tady funguje? Můžeš no, poslat na doky, anebo jít prostě all in jako land, no ale... Tak úplně se vysrat na doky? Ale zatím jsme to v Lize viděli párkrát, ale zatím to nevyšlo, pokud si dobře pamatuju. Tak Lord si našel teda ten pravý dok, BH bude mít levej. Tak ty pak i o ty lakey můžeš jako soutěžit, že půjdeš prostě doknout ten enemákův lake a... Nebo naopak ti ho může tam doknout enemák, musíš to jako nějak bránit. Tak, Lord hra na krátké ryby. No, už to tam dává. Tak. Koba dva se zkušeně zapalisádovali. Proti scoutům. A jedna palisádka asi navíc od Behy. Ale tak to je jedno. Tři dřeva nebo kolik to stojí, nic není. Je to tak? Beha teda něco pro idlila, jako půlku vidle, to je takový trošku nemilý.
Ale tak třeba to ještě stáhne, třeba to Lord ještě vysere. Jako má, přesně, jako Beha má o dva lesy míň jak Lord, no. Jako. Je to tak, jako bohužel. Jako fakt má tady jako dvě hudlinky prostě, že jo. Vepředu nic a pak až tady jako tyhle boční, jako to je prostě tak jako špatný. Jo, ta mapa je dost špatná pro Behu, no, bohužel. No Lord si to zase vyklikal, kdo ví, co to tam dal za tu generaci. No, tak mně se teda ještě nepodařilo odpustit ten capturage, takže půjdeme old school. Tak to vypadá na fišky, tak na fišky zatím vede Beha o jednu. Na fišky bere, ale bere má jako proidlovanou, co mě skoro celou vidli, takže... Mhm. Tak trošku... Ale Beha kliká up. Jo. Trošku panika pod tisíčkem u Behy, tam strašně... rozjela ty straglery. Asi se jí nechce dělat tu druhou woodlinku na tom dalším dřevě. A hele, a Beha už jde dopředu, tak uvidíme. Tak asi bude chtít nějaký možná archery rovnou, jakože s tím, že si udělala tady nějaký tři fišky. A bude nějakou rychlou agresi. Mm-hmm. Jako Lord si myslím, že se stihne dovolovat, ještě když uvidí, že apne, tak si myslím, že se panicky jako dovoluje a s tou mapou se může zavolovat víceméně jako docela instantně, takže... Jo. Ale Lord je taky teda na zlato. Mhm. Tak asi oba budou nějakým způsobem bojovat o tu vodu, to vypadá. Tak jsou to baraksy od Behy. Tam asi budou archery. A možná i dok na Lordově hrdničku. Já si myslím, že prvně jako půjde ty archery, no, ale jako Lord se tady vyskautí ten druhý, tak nevím, jestli... Tak, Beha apla a co teď Lord, jde se začít volovat, nebo... O, a Beha rovnou dvě archery range, mhm. Okej. Okay. No, může být nepříjemný, no, jako Lord by se měl začít volovat. No, už tady přidává baraxy. On se asi volne prostě k týsku. Jo, ta levá strana k týčku a měl by být, že máte. Jakože, jako vzhledem k jeho počtu vodlinek, to musí jít zlatu, asi úplně v pohodě, když se odvoluje k týsku. Jo, už se voluje. Tak, Lord by měl být asi v pohodě teda. Taky má tři fišky. Stejně jako Beha. No, Lord vede tak. O jednu vidli, o půl vidle. A Lord produkuje galejku teda, bude chránit. Ta galejka je fajn, která mu vlastně pokryje to, aby mu tam Beha nepostavila dok, že jo? Protože ta galejka si to jako pohlídá, aby tu vidli prostě odstřeníš. Přesně, Beha se může volovat, no, nikam. Může se takhle zavolovat maximálně tady takhle dolů, tady takhle dolů. No takhle jako, no, ale prostě, jako to zlato no, vepředu to má tragický to a pak další zlato má tady, že jo, další tady, takže... Vidíme fléče od Behy, kaž tady něco, ne, tady zatím nic nebude. Tak, a už jdou nějací lučišníci dopředu. Ale Lord to vůbec nemá vyskaučený, Lord vůbec neví, co běhá plánuje. Takže, kdyby to podle mě věděl, tak si podle mě úplně v klidku udělá pár skirmisherů a půjde do castle. Díky tomu, jako má dobrou mapu. Lord jako jde vlastní archery, to si myslím, že až zjistí... Ježišmarja tady. Ne, dobrý, stihnu to. Až uvidí tohle, tak si myslím, že začne panicky nějak přidávat ty skirmy. A nebo si to prostě stáhne a ona mu jako nechce projít pod tu písku, že jo, ví to jako. Tak, teď už to Lord vidí. Jo. A už přidává skirmísky. Je to tak. Tak přidává tady paní, i armor na skirmíšery. Tady asi paní umře brzy. Jo, paní je mrtvá. Možná se tam ta loďka ubrání. A Beha nemá moc to, no. Bohužel. Těma archerama. No tak prostě Lord Pepe se zavoloval Lord. Tady. Pár palisátkám. Lord si to vyklikal hnusně. Je to tak?
No jen trošku, trošku zahozený scout si myslím od lorda, jakože scout by se mu ještě hodil si myslím. Jo. A ta paní mu tam umřela asi, že? Na rybech. Jo. Jo. Tak byla zkoušu teda z druhé strany. Zkoušu ze zhora se tam dostat. A lord tam má pár skrmišterů připravených, ne? Tak to by mělo být v pohodě. A jsou na tom suroviny? Lord má nula jídla. Lord má nula jídla, okay. Takže už pro idol víc než beha vlastně. A tam hoď hází panečky mil dozadu, aby mohl dělat farmy. Jo, to bude tím, že on nasypal strašně moc krmišerů a teďka mu to nevychází, no. Je to tak. Tak, market. Kdyby měl ty berries vzadu, tak mohl pěkně těžit berries. Má za Portugalce no. Pak free dřevo. Tady teda Beho vyžene. On si ale ten up asi jako nějak prokupovat, ne? Jako má hromadu zlata. Má hromadu zlata, no. Taky staví market už. Beha teda taky přidává market a začíná se pomaličku volovat na pravé straně, takže tady taky bude nějaký apík. To vypadá na bydle. 40-38. Vypadá teda lord, má mnohem víc rybářek, takže... Mm-hmm. A no teďka jde dokovat... Pět, no. Jo, a jde dokovat aj rybníček od Behy, takže to by mohlo... Trošku nepříjemný život, Beze. Podle mě o tom ani neví zatím. Já si myslím, že o tom určitě nevím, protože ona tam vlastně žádnou galejku nějak na pokrytí nemá a vyskoutěný to taky jako nemá, nějak se o to jako úplně nezajímalo, ten lake. Takže to vypadá, že spíš jakoby nechá tam ty ryby a nechá to padnout a půjde na land, podle mě. Tak tady se farmaří o 106, jak to vypadá u Behy, 12 farem a je tady 11, ten lorda. A tak lord jako zatím v pohodě, těch rybářek má dost. Beha teďka teda vyskoutila. Beha upuje, nebo jakože už za minutku bude castle age. Že co s tím castle agem bude chtít dělat, no, jestli bude chtít jako nějaký, nevím, siege dopředu, monky. Takže lord tady má takovou pěknou kompaktní bejsku. Hele, tak lord bude přidávat stable. Stable? Zajímavé rozhodnutí, ale tak... To je hodně zajímavý, na to, že vidí, že má dvě archery range, to super. Hlavně jako lord trošku jako výser, nemá jediný jako upgrade, to je takový trošku... Trošku pochybné. A beha poctivě, ano. No Beha přidala horskou lord před chvilkou, lord jako má, zatím nemá nic, no. Tak hele, tady je defenzivní fajra, a je už od Behy. Může tady nemá co opravit, takže umře a umřou aj ty rybářky. Jo, takže od Behy s tou krožbou, to se dalo čekat. Botkin. Asi jako v pohodě. A přidala bych k tomu něco? Možná nějaký stáje? Tak možná na tu hromadu nebo těch skirmů asi jo, ale klidně jako by mohla jít jako něco jako dobře nějaký siege. By byl asi v pohodě, monasterka. Jo, tak siege vidíme, ale je celkem defenzivní ten siege. To by se mi asi možná líbil víc jako ten siege na středu a získat si nějaký map control, pozbírat si tady prostě ty reliky, mít nějaký jako free gold a... A vlastně pokud lorda vidí, že lord, jo, že lord je trošku později z castle, takže máš trošku výhodu. Tak, běhá teda přijde o všechny rybářky. Tak a lord jede. Armor a knighty. OK. No takhle, kdyby zase už měla postavený nějaký mangonel na středu a mohla jít už jako pušovat teď. Mít monasterku s momkem, už jako knight by neudělal nic. Jo. To bylo asi jako dobrý. Mě ta monasterka už tam měla být dávno. Hele, ale nějaký vidla jdou dopředu. Takže jo, bude tady házet týsko, OK. Na nějaký map control asi proč ne? Map control, OK. Jakože prostě ale... toho středu, že jo, no. Ale by to vyšlo na ekonomiku.
Do toho nemám moc na jídle momentálně. Tak kolik přišla úplně? Mm-hmm. Je to tak, Xbox nepracují, Xbox čiláskujou. Každopádně teď by tady asi za chvilku měla vyskoutit ty stably. A tady ty skirmy by měla vyfajtit úplně v pohodě. Jo, jo. Skirmu se nemusí bát, možná to tisko asi doutne, dobře, tak ne? Ale už jde ten mangonel. Tak a furt bych fakt chtěl vidět tu monasterku vepředu, nebo v tom středě. Protože... Tak, teď vidím nějaké mikro. Jo. Tak, skirmy jsou ve. Tohle jsem myslím, že furt je v pohodě pro běhu s mikrem. Tady by o to relativně mohla přijít, no. Lord má jako hotový armor, takže... Mhm. Ale teď, když jako se schová pod to... Když to týsko, tak to bude v pohodě. No, Lord to teda vyskoutil. Tak, udělala i pikemeny místo monasterky. To myslím, že je trošku... Mně by se líbila ta monasterka určitě, no. Jako dřevo na to má. Ta monasterka víc. A hlavně proti knightům jako super. Mhm. A hlavně si možná... pozběra... A už staví... Ne, staví barák si přidává. OK. Okay. Jako kompozice to je dobrá podle mě, ale myslím si, že by měla počkat trošku na nějaký delší castle. Protože takhle na začátku tam budeš mít kolik, budeš tam mít 5 pajků a to tu bitvu nezvrátí, no, bohužel. Nelíbili by se ti víc kejmlové teda, než ti pajkové? Jako na to asi má, no, jako na to asi má, mohla by. Ale úplně nejvíc by se mi líbila monasterka. No tak ta monasterka tam hlavně mohla fakt přijít už na tom začátku společně s tím Siege Workshopem na ten střed, no. Tady tak, pokud se jí teď Lord dostane dovnitř, tak by to mohlo být hodně nepříjemné. Mm-hmm. No už to stahuje asi pomalu. No má teď strašně tak, jako nemobilní armádu, kterou prostě teď bude běhat asi jenom sem a tam. Ano. Na tu hromadu knightů, kdyby měla prostě kejmy, tak myslím si, že by to asi bylo lepší. Ten co myslíš? Nechat tu armádu vepředu a pushovat to? A nechat fajky, to bráně? Když se podíváš, tak ty luky v podstatě nic nedělají, že? Ty luky jako nedělají víceméně už nic od toho, od... Víceméně od feudálu, od té doby, co vlastně Lord udělal pár skirmů. Jo, tady bude nějaký dobrý fight proběhl asi. Když si toho Lord na to. Tak a ty X-Bow jsou úplně mimo teda, nevím co dělají, nalevo tam. Monasterka nikde? Ta monasterka chybí. Ano, to je Kawasan kaktusu. A zdravíme tě. Tak ale začíná dostávat docela dobrou masu pikemenů, takže asi by tady byla nějaká odpověď od Lorda, bude co? Nějaký siege shop? Mhm. Tak on jako... Hele, tak tady... A tohle je fakt nefakt pro Lorda, podle mě. Já si myslím, že to nechce fightit, že prostě, že mu utekli. Je, ale on to asi vyčistí s tou armádou, kterou dozad tam. Jo, takhle. Jo, běha to bude stahovat, a mezi tím Lord naběhne z druhé strany, no. Tak to vyčistí. Jo, a tak teda teďka, když přišla o většinu těch luků, tak já si myslím, že když už je teda takhle přišla do pikemenu, tak by měla prostě pikemeny, nějaký manga a mnichy. A pushovat to takhle, protože vidíš, že Lord je jenom na knightech teda. Tak si myslím, že když teda jsme takhle šli do těch pikemenů, tak toho by šlo využít, no. A ta monasterka mě... Tady těch pajků už má fakt hodně, no, tady... Mm-hmm. Au, hej. Tak to zabolelo trošku. Lord si tady vytěží jezírko za chvilku, by měl za chvilku si našetřit na nějaký fish trapy, asi. Těch pajků má fakt hromadu. Pajků má hromadu, ale strašně imobilní armáda, strašně imobilní armáda. Je to imobilní, no, bohužel. Tak, co si myslíš o tom hradu? Lord se asi bude snažit jako získat nějaký ten map control zpátky. Jo. Asi jako OK, bude to tady moc fajtit a běha tady jako víceméně nemá nic. A ona má
podstatě vlastně banky. Ale mezi tím Lord ztrácí všechno dole, takže... Ale Lord Simp, ne, teďka tady z toho hradu, mám pocit. A jako na tom běhá se surovinama. Zahození najti. Běhá si může koupit, jim, když postaví monasterku a univerzitu. Tak to Lord Impuje. Lord Impuje, dělá dokonce i nějaký eco upgrade. Nevěřím. A jde? Začít dělat trenčky. Nevím, jestli uvidíme teda HCčka. Nebo jestli bude chtít dělat svoje archery. Jako fletching už hotovej má. Jak jsou na tom orgány vůbec? Ty jsou dobrý do pajku? Do pajku jo. Pak bych měla eventuálně strach z těch, asi z bet, nějaký hromady k bet, že by to mohli jako one-shotovat a... Ale myslím si, že Beha fakt si měla pozbírat ty reliky už na tom začátku, na toho kástu. Rozhodně si měla pozbírat reliky a... Asi pushovat tu armádu, na to, že má takový mobilní armádu, tak prostě pushovat, no. Mohla pushovat, že jo, mohla to mít pospolu nějaký siege, ty... Když už ty pajky, ale mě by se líbil asi spíš ten X-Bows Monk. Na začátku Lord těch Knightů moc neměl, že jo? Takže... Jo. Lord bude dělat skirmy evichní, dobře. A něco k tomu? Už má nějaký orgány hotový. Aha. Přidává i pajky. Armor okay. Na... Pajky. Možná kdyby náhodou. Kdyby náhodou běhá svečla do toho, do... Do koní. Hele, tak tady bude hrát od Behy na kopečku. Jo. To je tam pěkný hrát. Tím bude mít taky, tak teďka nám stačí, aby vydržela opravovat, pokud dělá nějaký treby Lord. Nedělá. No tak okay. Ještě není im, nebo ty jsi napřed. ne, dobrý. A od Lorda přichází... Nic. Im do ničeho? Ne, im do trebu, je tam. Je tam im do trebu, je to v pohodě. Akorát tady ve 30. minutě vidíme první monasterku, tak si začnu sbírat roliky asi. Tak a běha teda přidává stáje, takže ta asi plánuje nějaký wobloady. Posílá skupinku archerů, posílá obloukem někam doprava. Neby byly lepší možná kavalíři teď do lordové kompozice, než kejmlové, jestli on už jako žádnou jízdu nemá. Ale tady lord vyskautil hrad. Tak a hrad už se tady blízkuje teda. Jo. Beha přidává chemii. Lord přidává kavalíry, ok, takže ten kejmlo by byl teda asi ještě v pohodě. Jo. Mají malianci halby, nemají halby? Neměli by mít, no. Nemají, no. No to je další důvod, proč se mi ti pikemeni nelíbí takhle v castle. Čika. To no, mi připomíná, běhal. Když v jedné památné hře Ofiko ve feudálu udělal za Gurdjaras asi 30 spearmenů, potom apnul do castle a zjistil, že Gurdjaras vlastně pajky nemají, takže to napsal. Jedna. Tak, Heavy Kejma od Behy. A Lord tady se možná chystá na nějaký raid nebo něco takového. Tady teda by si měl pohlídat ten Pikeman Rush doma. Jo. A to bude chvilku trvat, nech se mu to tam dostane, ale podle mě si toho zatím nevšimá. No právě ono... Se to nezdá, ale teda palisádka už bude zbouraná, takže uvidíme asi Pikeman raid. Jo, a jsme vevnitř? Jsme vevnitř. Tak, kavalíři, let's go, pajci. Hodíme tady castle jednotkama, ano. Hrad je mrtvej od Behy. Ale nemá tam nic, čím by bránila. Má tam dva velbloody. Lord si toho všiml teda, no. Teď uvím, jestli si těch pajků, jo, kouká se na to, nezahazuje. Jo. Tady je mrtvej trebísek a... Tady Lord si dozbírá všechny ty reliky vlastně a je v mnohem lepší asi pozici než Beha. Tak panický úprk na levou stranu. Mm-hmm.
No tady je díra teda ještě. Tady vyskoutí ty kejmly. Nebo... Jo, tak tady ten fight lord asi prohraje podle mě. To už jsou heavy. Heavy webloudi. Lord by asi mohl posunout prostě tu svoji armádu nějak asi jako dopředu. Aha. Nemyslím. Tak, ale... Jo, lord si přemohl. Nalevo tam utočí luky. A obsadil se... Tady bych ti pajci teda vepředu proti těm. Tak, tak tady webloudi dostali, webloudi dostali přes prdel. Tam mohla hrát. No. No. Nevím. Nevím, nevím. Tak, pikemeni demolujou dock napravo. No tak jak bys to teda hrála? Za lorda to je podle mě jasný. Za lorda si uděláš, našetříš si na další hrát, posuneš ho dopředu. A jedeš, a co bys hrála za běhu teda? Za běhu? Tak v té situaci. Možná v téhle situaci by se to dalo. Já úplně nevím, jak by tradili ty beta teda do těch organek. Ty mají dostřen organy. 7+1. No monky hlavně měly příkuš jako dřív. Monkové tam měly být dneska, co oba dva tyto dokázlo na obou stranách podle mě. No a BH bude mít problém se zlatem, ne? Staví se hrát napravo, tam to bude chránit jedno zlato. Ten hrad pike tady, pike raiděj furt. Pošle ty treby a hrad půjde. Tohle je docela v pohodě hrát od lorda. To si to tady pokryje vlastně ten zbytek. A tady už jako BH si myslím, že už to jako neto. Tu situaci nezmění, hlavně strašně ploutí. Možná bude přidávat nějaký kavalíry, nevím, jestli mu už dál na faringu. To bude na léčkách kutníka, je to léčkavka, no. Hele, Xolosi, jak by tradili hand kanonýři do těch jako organů? Dalo by se to umikrovat? Hand kanonýři? Na hovno, ne? Já bych řekl, že na hovno. Asi kavalíři s farimbou. Lord postavil fetorku. Já myslím, že tady by prostě běha musela raidit, no. Už trošku dřív. Dobrá otázka, hlavně mu to teď jenom bere popku. Já bych myslím, že asi nebyla potřeba stavit fetorku. Běha přichází prostě o všechny hrady teď a tady jako... Tady se to bude snažit umlátit asi lightcapkou společně s kejmlama. Já si myslím, že se bude snažit raidit lightcapkou. To tam masuje tam dole a... Lord se roztahuje tady všude na levý straně, má tam kámen, má tam zlato, teď tady na zlato. Takže Lord vypadá v pohodě. Tyhle orgány nemá jak zastavit momentálně, no, běha. Zemřou na BBCčka, no, jenom že Lord už má vlastní, takže... Tak záleží asi na mikro. Tak, pár webloadů jde dopředu. Hlavně ona jako běha jako hotovou chemii má, takže jako i nějaký vlastně... Už svoje BBCčko asi mohla udělat, protože už mám všem alianci BBCčka mají, ale předpokládám, že jo. Tak, tady to bude chytit fajti ty organy. Myslím, já jsem za to bránu asi. A podle mě, jak ti webloudi zabrečují, tak to asi napíšu. Lord už má halby a ten už, tenhle fight už pro běhu nebude nikdy dobrý. Jo. Je to tak, Celesi, no, že jo. On už ten, jako, i to jak jako byla v castu hodně dřív, trošku tam propásla tu svoji šanci tam vlastně jako lorda.
nějak zatlačí do ústí. Jo, já si myslím, že kdyby tam normálně přišla monastěrka, přišel by tam ten workshop siege dopředu. Tak Lord na to nic neměl, že jo? Neměl, no. A teď tak. Tady to už je disaster, tady už je to total domination. Brutality. No, ti Kimlové ještě nemá ani podle mě. To nemá, Farimbu nemá taky. Jako, ona dělala ty Kimly kvůli těm kavalírům asi, nebo kvůli knightům. Ale mě by se stavili kanon galeonku, tam pravým rybníčku. Od Lorda to bylo pohlídané hezky. Jo. A odběh bych spíš řekl, že to byla nevyužitá situace, no. Určitě. Bohužel. Já si myslím, že tam byl dobrý ten, fakt v tom káslu. Měla jako pěknou armádu těch X-Bows. Kdyby k tomu prostě přidala nějaký mangonel a monky, pozbírala si ty reliky a šla by Lorda pushovat, ten měl v tu dobu vlastně jenom hotový skirmy. Mm-hmm. Takže... Jo. Takže tak. No, takže tím pádem jdeme na Arabku. Bude Arabka teda? Zase teda kouknu, už to nepamatuju. Jo, bude to Arabka. Tam hodím ještě ty cifky. Je to home mapa behy. Tak a teda já jsem čekal, že ty Malianci půjdou teda na Arabku. To já taky, já jsem čekala nám... spíš ty Japonce teda na to. Rozhodně. Na ten Kalasan. Takže se nám bývá na Arabku, Berberi, Inkas nebo Japonci. Asi Inkas bych bral. Bo, Inkas asi v pohodě. Za Lorda. Klidně i ty Mongoli. Za Lorda bych bral Mongoli nebo Maďary, no. Píš ty Mongoli. Každopádně Panda by si přál genitoury za Berbery, tak budeme doufat, že si Beha vezme Berbery. Tak. Jen bych se bála těch malianských čempů do té hromady těch organů, ale kdyby to jako uspamo, jako kdyby ho to přemasovala na množství, tak by to pak jako fungovat asi mohlo. By byly největší problém ty orgány, podle mě. Kdyby se bavila orgánů, tak by to jelo celkem slušně, no. Hlavně ty asi mohla posílat i do Eka, ne? Ty šampy. By asi bylo... Jo, rozhodně. To by bylo asi decent. Oni by sundávali i tycíčka celkem rychle potom. A na to by zase jako Lord nic moc neměl, že jo? Protože by zase musel stáhnout ty své pomalý orgány, takže tam... Jo. A měl kavalíry na to. Jo, mi přidal HCčka, myslím si, že tu chemii teda děláš něco později. Už proti jako HCčkám, jo. Moment. Tak už mají založeno, bude to Arábka. Takže. Easy puntos, teda pro ty, co hlasovali pro Lorda. Hlasoval z Bony nebo ne? Nehlasoval jsem, ale teďka budu hlasovat pro Behu. All in Beha. Tohle není finanční rada, by the way. Tak zatím se čiláskuje v lobby. To je online? Nazdar Adras, je to live, no. Online jsme taky, teda. Pičo, mrdám to, nemůžu prostě tu fidlu nakliknout, aby šla tam kam má hit.
Zdravíme Vormíska. Zdravíme Friseta. Pěkný piatkový podvečer všetkým divákom a hlavně Frisetovi. Tak to s nima vypadá. A vypadá to na čel v lobby. Lord se šel asi vysrat zase. Ale jako tady Lord jako víceméně nějak problémy neměl. Já si myslím, že měl trošku strach, když viděl ten brzký feudal, eventuálně ten brzký Castle Age, ale... Ale nic z toho nebylo. Ale vlastně pak nic se neobjevilo, takže ani jako nějak panikařit nemusel a asi to byl docela čilásek pro něho. Jo, v té době, jak si tam postavil ten hrad, tak byl podle mě v čilu. Jo, tak ona zabral se střed. To neměla čím pušovat a pozbíral si pak i ty reliky, což jako to Beha mohla mít prostě od začátku Castle Age, že jo, pěkný přísun jako zlata. Ono by to tam podle mě nějaký 2000 jako zlata klidně mohlo hodit. Ale tak samozřejmě Beha měla i nehezkou mapu, to můžeme svést i na to. Je to tak. Byl to velmi na zasloužený map win pro Lorda. Lord si to tam vymačkal. He, tam jsou tři v lobby. Mají tam nějakého kamaráda. Vyhrál si Titaniky, tak si můžeš koupit Nikala. Nebo nějaký Agnesův čelásek na pohodičku. Tak hru zatím asi nevidím, s ním čelásku je v lobby. Jo, jsou v lobby. A, už mají. Už mají, jo, OK. No jo. Já jsou to Maďaři Berberi. Tak třeba uvidíme genitury. Nějakou parádičku. Tak, přepnu ještě scénku. Tak potkáme se live, asi ne. Ano, ano. Berberi Maďaři, tak tady by Lord mohl mít asi i problém. Ten Berber jako má víceméně odpověď jako na všechno, co ten Maďar udělá, ne? Jo. Takže tady zase relativně civvin.
Tak a mrkneme, jestli tentokrát Map Generation byla pro Behu trochu milostivější než minule. Hele, no, aspoň budeme má hledat main gold zlato. vzadu. Zlato, zlato má, zlato má. Má víc jak jednu woodlinku, takže paráda. Jo, tady ten, to volování by už pro Behu mohlo vypadat o něco lépe. Sice tady má takový nepříjemný kopce před tou bejskou. No ale na druhou stranu Lord, vepředu zlato, vepředu berries. Woodlinky, woodlinky nic moc. Woodlinka slouží. Jo, woodlinka slouží, to je parádička. A takže tady, tady čekáme co, tady čekáme nějaký scout rush o tobou, možná. Možná, tak běháme na tři na jídle, tady ještě uvidíme, ale předpokládám, že asi scout rush jako od obou, že tady budeme nějaký brzký scout fight a... A případně ještě nějaký drašík od Behy, to ona ráda chodí. Vidíme. Ježmar, děkujeme Romanovi. Děkujeme moc, tak. Ty budeš muset zmiňovat ještě dvakrát toho Romana za to, že přispívá do AOE ligy tady. Děkujeme Romanu Rybáčkovi za tučný příspěvek 4000 korun do ligy a děkujeme mu i za tučný příspěvek 5 subů tady mě. Tak, tady od si Beha nechala nepříjemně na to, nahitovat toho skauta, no. Tohle bude i do toho... Jestli teda půjdou oba dva scout rush, tak jako tady ty, jako ty chybějící HPčka budou chybět. Bude to trošku nevýhoda, no. Jo, tak já to teď občas pustím tu liku, no. Tak, všichni poděkujeme Romanovi, ano. Děkujeme Romanovi, tak. Děkujeme i Kaperovi, děkujeme Heltrošovi, děkujeme všem. Klupímu a Ovačampovi. A koukni, běhá už tady lamy ovečky vzadu. Lordovi. Lord si teda napušoval asi úplně všechno zvěř, takže... Napušoval, no, jak je na tom běhá. Tady chybí dvě. Ale to je asi zebry. V pohodě, zase jako na jednu stranu běhá, už ho má jako proskautěnýho. A... Tak si můžeš napušovat, no, teďka. A mezi tím Lord ještě vůbec neví, kde běhá je, že jo, takže... Jo. Tak to je... Ano, 20... tak já mám i jiný starostí, musím chodit do práce, například. Tak běhá teda 20, Lord 19. Lord se teďka snaží najít tu ovci, místo toho, aby skautil. Podle mě by měl skautit teďka. Tak přišel jednu ovci, no, jejda. No, tak teď to bylo s prací o něco složitější, takže už jsem tak kástit jednoduše, tady nemohla. Tak, komu se tady nevyšlo? Lordovi to moc nevyšlo, tam měl trošku idle time. Beha si naklikla, taky. Tak. Jo, tak nakonec jdou stejně, no, nakonec jdou 19, 2, Lord trošku idle. Přesně, ale... pando. Kdybych byla na dávkách, tak bych mohla tady streamovat od rána do večera. To by byl čilásek. A bydlím v Litvínově. Tam bydlí, myslím, panda, ale... Nesoudíme. Nějaká zakvikvolovaná vodlinka, asi v pohodě. Jo, a co s tím barakem Lorda? To je nějaký divný barak, ne? Tam dole? To je prostě klasická lordovina. Jako na tohle nemám asi co říct. Jako s dovolením jo, tohle okay. komentovat nebudu, takže... Dobře, dobře. Lord by si to stejně obhájil. Myslím si, jo, že až se bude dívat na záznam, že mi zas napíše zprávu ve 4 ráno. Ten barák byl úplně opodstatněný, vůbec tomu nerozumíš. Jo. Kdybych chtěl chránit tu woodlinku s pírmenama, tak ať nemusí tak daleko chodit, že? Chápu, chápu. Jako myslím, tak, že zrovna barak se jako schovávat prostě nemusíš, jako, jako barak jsteš prostě vždycky, takže nevím. Taky překvapivý switch ve feudalu. Tak, Beha dělá stáj, Lord dělá taky stáj, ne? Takže to budou fakt scouti.
Jako bude to mít jako Maďar hodně těžký jako freesete, jakože já upřímně jako nevím, jako co já bych šla. Tady je to víceméně dost... Dost to mluví jako v prospěch toho Berbera, no. Tak, a jak to vypadá zatím? Tak tady přidaný spír, ten je asi v pohodě, jde pěkně dopředu, to se mi líbí. Tak Lord teda zatím nemá chráněnou tu woodlinku, takže jestli o tom běhá víc, tak ta woodlinka by byl docela dobré místo na útok. Má to vyskoučený. Děkujeme Romanem za subíka pro Xelose. Xelose určitě moc rád. Tak Lord otravuje se scoutem. Možná nechal se nahitovat trošku, nebylo moc dobrý. Tak a běhá správně teďka, takhle jde obloukem, jde na tu budlinku, ale má jenom dva scouty, toho jeden má půl HPček, takže tam asi nic moc nebude. To ještě tady aha, je vidíš? Jo. A víš proč tam je? Protože tam má barak schovaný. Ten si takže... jako toho si klidně mohl poslat i zepředu, že jo, no, jakože... Jako dobrý, má to budlinky. Tak, běha zachránila vidly, má tam jedno HPčko pod písičkem, dobrý. A stále otravuje... Ježiš, do kopce. Tak, tady scouti jsou víceméně na odpis. Tak, ale Lord má pár scoutů, čulásků ve prostřed. Ty asi půjdou teďka na Beris. Má docela v pohodě, na odpis je jenom jeden, tak má tři zdraví, ještě maďarský, takže asi úplně na pohodu. To BH posílá teďka 2,5 scouty domů. Myslím, že BH na to, že šla scouty, tak mohla teda klidně přijde teda hor z kolán, ten by asi úplně nebyl špatný. Teda výjimečně jako upgrade má. Tak tady se budeme se teďka stahovat, BH možná přijde o vidle. No jo, Lord Idle je jak hovado. 2:20, to je na druhou, loku, na druhou ligu docela nepatřičné. A zase má nějaký pressure tam vepředu těma scoutama. Takže, jako způsobuje Ela nějaký jako nějaký idle eko, jako asi. A je tam hele. Díra? Je tam díra? Tady tahle paní asi skape. To je mrtvá. Ako by povedal freeset. Tak paní minus. Jak to vypadá jako KD? 3-1. Pro Lorda. Tak a Lord zase idlí. Objevil woodlinku další, tam možná zabrčí další pán. Tak to zvobě vidět. Tady ten spír je hodně nepříjemný. Tady to Lord všechno přišel. Nevím, no. Nic moc teda. Myslím, že jako ten pán umřel, ale jako myslím si, že za 5 scoutů nebo kolik jich bylo, že se to jako nevyplatilo úplně. Za 5 scoutů to nebylo zase tak moc dobrý trade, no. Tak u Behy to vypadá celkem v pohodě to echo, škoda, že nemá ten horse collar zatím. Lord už má. Jakože Lord jako teda zabil nějaký ty... Ne, počkej, jako kdy bylo 2-0 předtím, tak to se omluvám, to jsem udělal tady fake news. Tak jako sice Lord zabil nějaký vidle, ale stejně má mít vidlí než Beha, která ne, tolik neproidlila, takže... O, Lord tam, jo, Lord sniper vidí, málem ne. Snipnou vidli za scouta. Tady přijde o další scouty. To tady, ty poslední scouty tady jako Lord tradí jako hodně špatně. Jo. On si tam předtím možná nevšiml toho spíra, nebo nevím, proč to tam tak jako tradil tady na ty woodlince. Tak on ještě furt přidává scouty, že? Říkám, že tam pumpuje. Tam další dva běží. Jako škoda, já si myslím, že klidně mohl do toho berbrejt jako nějaký all-in feudal prostě s Bloodlines, s armorem. Jo, taky myslím, no. Protože když se dostane do castu, tak berber tam začne sypat. Tam jako tam bude stačit prostě jeden doubloud a všichni scouti jdou jako do prdele, takže. Jo.
Přesně, pando, zahrá to na Gengise. Jako, nej, možná trošku... Trošku podcenění od toho lorda. Já nevím, jako já bych asi šla teda dvě stably plus prostě to. Jo, dvě stably a full ty scouty a... Myslím si, že... Že by jako i mohl potom upnout více méně dřív než behá. Pokud jako by udělal pořádnej eco damage. Ti spírovej by tomu už pak taky moc nedělali. A třeba doma má 4 spíry, ty by mohl klidně taky zapojit tam do Axa. Lord. On se asi bojí, že je uvidí potom doma, nevím, jako ale... Jako... Asi... Hele, ale tady už nějaký dopředu jdou. Jo, jo. Ale BH přidává reničku, okej. Okay. To nevím proč teda, okej. Okay. Že bys to chtěla dělat rovnou nějaký sáčka? To je divný, ne? Ne, archery bude dělat. Tak to nechápu. Bych radši dělal nějaký obchod. Koupit se castle. A jít tam, jako na tom lord. Lordovi chybí budova, takže má pěkně pro idle. A tady jsou suroviny a panecký blacksmith. Panecká kovárna. A bude dřív než běhá, no? To je zajímavý. Tak, běhá klikla. Lord taky. Jo, ale přidává armor na koně, ok. Takže Lord bude štítit koně, ale... A podpořit si to asi nějakýma pajkama. Jo. Tak běhá přidává to za upgrady. Upgrade na zlato, asi jako v pohodě. Ale ta archery range, já nevím. Ta archery range je divná. A koukám, že nemá ani farmu zatím zkoumanou běha. No až to tady reseeduje, tak to se teď docela prodraží a na tom dřevě zase toho nemá tolik. No ale má docela dost na zlatě běha, takže čekám druhou time. Jo, je to je druhá time. Tak, horse collar taky, pohoda. Tak a co teď, dala bys další dvě týčka a čulovala si? Jako být nebo tady, nebo tady s tím setupem, co mám miliardu na zlatě, tak bude přijít do webloadu a agresivně. Já si myslím, že ona si čeláskovat nebude a bude do těch gameů jako asi rovnou. Jo. Tak, lord je out a přidává armor. Jo, a jsou to 300 je na těch. Jako do těch gameů, no uvidíme. Zase jako má insta útok, možná na začátku, když ona už první armor má, má i teda útok jeden. Tak běhá jde ty bubbloody, to je cajk. Nazdar Jeffrey. Co bys přidala k těm bubbloodům? Asi měkce, ne? Jako teoreticky může fakt jako se tím i boomy teoreticky, teda mohla si to možná volnout, tak by bylo asi lepší. Já jsem právě myslel, že si dá bloody na obranu a bude si boomit, no. Akorát teda nevím, jak na tom je v late gameu. I v late gameu je taky lepší berber, nebo jak pak dostane to recurve bow a podobné věci, tak už to lepší maďar. Tak jako zase ten Camel Archer jako... Nebo i ten genitor jako prostě do těch CAček jako bude fungovat, jako podle mě bude to cost efektivní trade pořád pro toho berbera. Jo, minimálně ty genitory. Claude Houtnutej, mám monasterku, tisíčka nepředávám, ani nemůže.
Tak a tady se pokouší o malý orech nahoře, ale Bea si všimá, takže tam to je v pohodě. Ale jako teď na ty čísla, teda myslím si, že Lord tohle vyfajtí úplně jako v pohodě. A tady by Beha mohla mít jako docela problém, protože tady má kus armády tady jako dole, ale tady tam si nemá myslím, odloady, hlavně žádný, že Lord by mohl udělat nějaký damage, hlavně upgradey má. Jo. Takže... Jo, tady pár vidlí křípne. Jo, a Lord je o 10 navíc, ne? Takže tady ten... Ty jsi přišel všechno, ale... Jako KD 15-0, no, pro Lorda. Což je teda jako dost solidní, no. Ježíš Maria, koukni, co staví Beha vpravo. Tohle je takzvané městské centrum, ale... A to ani nebude zeď, víš, aby to... Lasovic. Aby to tam bránilo, Ježíš Maria, co se děje? Ne, tak a to písičko. Tak, Lord je teda taky ven písičkem. Tohle písko je aspoň u Goldu, on přijde v pohodě, teda mohl bych si to tady ještě zavolovat. No ale to písničko od Behy, ježišmarja, asi podle mě se uklikla, podle mě tam chtěla dát něco jiného. To není normální tohle. Že jako Lord by mohl přidat nějaký pajky. Jakože má tady nějakou hromadu spíru, mě to mohl asi jako upgradenout a poslat tam je dopředu. Takže teď jako to fightit nemůže, ale do těch pajků by ti Kimlové dost jako mohli chcípat. Mm-hmm. Armor ještě Beha nemá. Tak co tady uvidíme? Pár nichů od Behy. Fortnitey od tam. Vypadá to, že Lord bude chtít rvát ty nighty na cílu. Myslím, že se mu asi moc nepovede do těch webloadů. Těma pajkama možná. Tohle písko už je o něco lepší, ale... Mohlo být asi ještě kusíček. Na stromečky nalepení. Jo. No ale Beha bude mít celkem problémy se surovinami, když se podíváš, tak má ten zlato vepředu, kámen vepředu. To je docela problematický. Kde pak ona bude těžit kámen? Tak on pan do jako Lord strašně pro idle, jakože když se podíváš, tak on pro idle 5,5 minuty, což jako může si počítat, kolik je to vidlí. Beha zatím pro idle minuty 2, ale ztratila teda 15 vidlí, jo. To je, ale na ty vidle, když se podíváš, tak je to 54,49. Ale Lord teda teď dělá ten vozíček, tak tam se ten Lord rozdíl trošku smázne. Já byt Behou tak hledám kámen a postavím si tam hrát na ty přední suroviny, se tam má vepředu. Nebo něco, protože... Jo, Lorde, nějaký útok. Na to tisíčko tam napravo, tak uvidíme, co tam bude. Tady si myslím, že by mohl být dobrý damage, zatím jako Beha o tom úplně neví. Hlavně mi přijde takový jako škoda, že s tím tady prostě tak jako chilláskuje doma, jako... Jo. Tady jako přijde o další vidle, tady už je to vlastně jako KD 21-0, což je prostě... A Lord to teď prostě stáhne a pohoda. A vede zase jako, nebo vede pořád prostě o nějaký vidle. Jo. Beha už má teda aspoň hotový bouz, no. By mohl udělat i Lord teda. Jako... Já si myslím, že kdyby se Beha šla podívat těma webloidama dopředu na to Lordovo zlato, tak tam, i když tam nesou spearmeny, tak by dostali na prdel. Tak za stolik jich tam není, jich tam 5, že jo? A... Nejsou to pikemeni ani, takže... To je Lord, ještě není na kameni, znásilňuje tam zlato. Takže... Bude kupovat něco? Asi ne. Jako nevím, máš jako teď... Jestli Lord tak jako přidá... Nebo jestli prostě bych jako... Lorda, že bude začne těžit kámen a hodí tam někde hrát a začne něco dělat. Ale na to by potřeboval nějaký teda ty... Ježiš, tady je díra u toho Baraxu, on se nedotýká toho konce mapy. A jejky.
No, díra je asi zatím jedno, když to tady nikdo nevyužívá. To je pravda. Tak, Lord Denar a Red číslo 2, tam je asi díra ve tady dřevě. Je tam. Tam je díra. Ta bych asi už všimla. Ale pozdě, bohužel. Tak, ježiš, furt tam je díra, ta je na těch kopcích, to nejde vidět vůbec, no. Tak, ale Behel už našla kámen. Staví tam CCčko. Tohle bude nepříjemný raid. BH teda jako doběhla lordův, jakože, že je zajímavý, že jako BH prostě si nechala, nebo prostě přišla o nějakých 30 vidlí, ale stejně víceméně s lordem na tom byli stejně, než tady na tohohle raidu. Jo, BH kliká vidláky, no. Lord cíčí lásku, je idle time za chvíli 8 minut, to bude. Lord má 3 tiska a nevyrábí z žádnýho. A Lord teďka jde na to, Lord teďka jde na taky stone. Na kamen. Jo. A vypadá to, že většinu tady té armády ztratil Lord. To mě nebylo moc dobrý. Kolik tam zabil vidláků, tak 10? Já myslím, že asi 10 by to mohlo být, nebo 15. Aha, jdou kolem louže tam utečou. Okay. No jo, a, no. A to mě vidláci zabíjejí měcha tam veprostřed. Jo, jo. Nasraný ženský. Bože, a paní umřou. Obě dvě. Tohle bych nefajtila být lordem. Ne, to je špatný fajt pro lorda. A lord switchuje do něčeho jiného už? Nebo jede Fortnite. Jede Fortnite, dokonce už i vyrábí vidle pozor, už má teda idle time 10,5 minuty. Ale přidává barak se další, tak tam přijde vlastně pikemeni ještě k tomu. Tak. A tohle je podle mě... To je divný fight tohle, to je podle mě špatný proběh. Tohle tady měl nějaký mnichy, taky udělali tady svoje. Jo. On si to teď jako dohealoval, abych si to jako v pohodě. Udělala bych si teda fakt jako bouso, být lordem. To rozhodně. Tak bych teďka musí domasovat, ztratila docela dost velký ranec armády. Ale prostě to Echo KD, 41 vidlí už lord zabil a stejně to prostě na tom a těch vidlích prostě vidět není. No, BH poctivě kliká. Tak BH bude mít za pár minut nahrad. Jsem zvědavý, kam on šoupne. Na dodá někam tam dopředu, aby si chránila ty suroviny. Myslím, že nějak asi na ty surky, no. Mohla by to teda dovolovat ještě nějak tady. Aby si ještě securnula to zlato. Ale maninkem se mi nelíbí, jako maninkem na pandíka. A co ta levá strana tam u toho ubehy, tam nahoře. Jak tam má farmu a má tam zlato, tam by taky bylo potřeba něco, aby to chránilo, tam má docela dost eka. Jo, no to jsem myslela, že by to tam chtěla zavolovat, no. Tak. Každopádně... A Lidl had a meaning. Byla šla dva archery, no. Tak, Lord už má vyhýlovanou armádu. A, co přijde teď? Asi hrát na ksicht, nebo nějak k sobě? Myslíš, že ho půjde na ksich nebo k sobě? Mohl být na to tisíčko, kam teďka běží, tak tam někde by mohl přijít hrát podle mě. Tohle Lorda. Tisíčko by hlavně mohl zabít, úplně v klidu. Jo, tam když to divene těma knight tam a tak to je mrtvý, no. BH pošpíla knighty už, jo. BH staví hrát tam, kde jsme říkali, na tom platě, že tam to je v pohodě. A oj, tady to bude 20 vidlí dole. Což samozřejmě poznat zase nepůjde opět, i tak má větší vidlí než Lord. Jo, BH má větší vidlí než Lord. Ježiška. Tak má BH nahrát, jo, BH už se podstavila hrát. Lord kliknul teda in a dokonce Town Watch. Jo, tak BH bude mít taky za chvilku na in. Hele, hrát je tady na zlato. Myslím si, že hrát úplně na čilásek. Jo, v pohodě hrát. Vezme si vlastně tohle zlato a může jí pušovat. Tak, Lord dělá... Vlastně pěkně vpředu. Lord přidává firmeny feudální.
Parádička, BHD zpátky na kámen. Sneaky, sneaky. No ten hrad. Ježiš, já myslím, že tam teďka zabreťu ti vedláci na kameni tam napravo. No jo, ti tady nemají nic, že? Tam byl nějaký asi tam, nějaký... Asi zabijou toho dědu, ne? Tam, ježišmarja. No tak hlavně ten děda to celý vyskautil, že jo? Takže tady je prostě pár nightů a vidláci se Stonem taky zařvou. Stále má BH víc vidlí jako Lord, i když už přišla ale o 40 nemá armádu. Vidlí. BH nemá armádu vůbec, to je problém. Tak zajímavý fakt je, že teda fakt jako Lord žádný pikemany nepotřeboval celou hru. Jo, on si udělal jenom pár feudálních těch, ne? No, udělal a jenom potále... pár spírů a... Na zbytek se prostě jednoduše vysral. Siege workshop? Tak... Okej. Okay. Hele, 53 mrtvých vidlí a stejně má víc vidlí než Lord. To je prostě... Jak? Jak je tohle možný? Jako Lord je dřív impu a má nějakou jako masu armády, která je relativně kvalitní. Tak mě už má asi plus 4 útok, nebo kolik to je, no. Má si armor, kavalíra. Tady na to podle mě BH zatím nemá to, veď, no. Kemlové už supitají, ale už si dokonce naupgradoval i ty pajky. A BH má jenom jednu staj, ale BH má jenom jednu staj na produkci. Jednu i Lord zničil. Tak, tady tohle bych asi nefajtil Lordem zatím. Počku, aby se na upgrade. Jako, má na to kavalíra. Počkat, je to trošku brzy. Klidně jako může si udělat i víc těch fajků a pak to fajtit nějak líp. Já, není třeba někam spěchat. A to vypadá, že asi, jelikož má dvakrát tolik armády, tak to asi bude stačit. Škoda. Tak armor už tam má, že jo, tak už to bude fajtit docela dobře. Tam bude ten kavalír a myslím si, že tady už nebude co řešit. Asi díky. No tak jak bys to teda hrála za to, za běhu spíš? Jako BH hlavně mohla být jako i klidně víc agresivní, ne? Tak jako ona si jako mohla vybírat prostě jako víceméně, kde se bude fajti. Tak a je to GG od BHy. Od Lorda pohlídaný pěkně. Tak 2-0. Od Lorda pohlídaný. Myslím si, že ta rangeka od BHy byla jako úplně zbytečná. Ona vlastně vyhrála potom ty scoutfighty v tom pozdějším feudálu. Mohla si získat nějaký map control a pak prostě jako mohla k tomu přijat pár kliků, mohla být vepředu, jako on by to pak jako nemohla jako moc fajtit, si myslím. Takhle jako nechala armádu Čeláskova doma a bránila se vlastně. Nechala si vždycky zabít nějaký vidle. Každopádně teda... Oh. Já si myslím, že obě dvě hry, kdyby BH byla víc agresivnější. Jo. A tím myslím, že kdyby vzala tu svoji armádu, kterou ona měla, jak první, tak druhý hře, a prostě hodila si dopředu a začala to pushovat, tak si myslím, že v obou dvou případech by to bylo mnohem lepší, než tady to čuláskování, no. Jako fakt ten Berber je do toho Maďara super, no. Tam ještě, jak máš, ještě ty stable jednotky máš levnější, takže jako fakt těch kejmů mohla mít hromadu. A ještě když jako Lord ani nepřidával žádný pajky, tam jako měla mít jako, myslím si, že v káslu jako těžce natku, na vrch. Jo. A hlavně tím jako má o hodně teda lepší makro než Lord, teda to vidíme na tom idle týsku a vidíme to vlastně i na tom jako KD, že i když prostě BH přišla o 74 vidlí, což je prostě strašný číslo, tak těch vidlí má relativně pořád stejně jako Lord a imply jako s minutovým rozdílem, jo, takže tady až se na to Lorda budeš dívat, tak... Podle mě než tam Lord nalítnul, tak furt měla ještě víc vidlí než Lord v tu chvíli. No je to tak, no. Ach jo. No mě pak ty Kejmly měla jako, ona o tom hradu jako věděla, mohla mít ty Kejmly jako tady jako nachystaný. Jako ten hrad tady v rohu mapy se mi moc nelíbí, mě by se líbil teda jako víc teda vepředu. On to není špatný hrad, ale podle mě je takový nějaký druhý, třetí hrad. Druhý, třetí,
Jako první určitě ne, protože Jo. jako Azul. Lord tady neměl vlastně jako žádnou Oranž. zábranu, jako kterou by musel první nějak trebovat. On vlastně začal jako hned, že jo, prostě pušovat jako celý eko. Aby si ideálně ten hrad dal tam, kde má ty stáje, na ten kopeček. Aby to hlídalo jak kámen, tak zlato. To tam měla běha. Ale nevím, no. Být víc agresivní za běhu. No určitě, jako... Jako nechala Lorda jako hodně jako to, jako si čiláskoval. Vlastně jako Maďar by proti Berberovi asi neměl být jako schopný udělat jako tolik kavalírů, jako bez toho, aniž by prostě chcípali. Prostě do té hromady těch kejmů. On vlastně nemusel přidat ani pajky, jo, což jako většinou to je proti těm kejmům jako musíš. Takže ti najti prostě do toho netrení dobře. Ale můžeme to ještě probrat s Lordem. Tak Lord jo. se určitě, nebo rád si určitě pokecá. Mám špru do ligy. Halo, halo. Dobrý Nazdárek. den. Tak gratulujeme k vítězství, Lorde. Krásný 2-0. Gratulujeme. Obě dvě mapy Pohlídané. pohlídaný. Cool. Jde vidět, že se snažil. Jo, jsem spocený až za ušima. To jsi myslel o té první mapě, jak tě, moc tě překvapil ten pik tam. Ty jsi čekal Japonce asi, viď? Čekal jsem Japonce, no. To jsme čekali i my, no. To čekal úplně každý. A Ale ty pak tam byly malianci Mariance. nejsou asi úplně špatný, jakože, že jo. No a tam to dokonce i hrála dobře, jakože já jsem se tam bránil hrozně dlouho. Pak mi tam, teda tam vlastně běha byla trošku, jakože mi mohla denajnout to týsko jedno, myslím. Jo. No, ale ona to tam nějak otočila prostě v poslední. Já nevím, kolik zbývalo tajlu, aby to týsko viděla. Já jsem Tak si, že to. ona tam pak začala střílet, a to už pak tam měl koně, no, na to, na obranu. Zarada, jako já jsem si hrozně oddech, že tam nešla doleva s těma crossbows. No ale jako hrála to hodně dobře, byl jsem jako posraný až za ušima. No, no mně přijde, že v obou dvou hrách tě nechala strašně čeláskovat. Jakože na tebe netlačila vůbec nějak, když jako mohla v obou Jo. hrách. No Takže nevím, no. v té první na mě tlačila docela dost. Jako Myslím, asi nevím, kolik toho měla, že jo. tam mohla přijít monasterka a siege jako dopředu, hlavně byla dřív up, mohla si dovolit obě, mohla si pozbírat reliky, mít jako pěkný gold eko a prostě pušovat tě. A monasterka prostě na ty tvoje knighty a co bys dělal, že jo, no. No nic, no. Já jsem právě čekal, že něco takového přijde, že to napíšu, ale... No já si myslím, že kdyby tam přišlo, tak to ano, tak by se tomu těžko bránil potom. Jako jo, to bylo štěstí. A hlavně já jsem si pak, kdy to bylo, když jsem vytreboval ten hrad v té první hře, tak jsem si říkal, ty reliky už tady asi nebudou. A A byly oni tam tam, všechny. byly tam všechny. Tak Čekali tam, čekali tam na tebe, no. to bylo dobrý, no. Jo, ale pak se tady dobře rozlezl tam nalevo, na tu levou stranu, že jo, jsi to tam pak aj zazděl. Tam to bylo Jo. celkem v pohodě. No, pak už to byl takový jako v pohodě, tam nejhorší byl Jo. ten začátek, jak měla tu kontrolu víceméně s těma archerama a pak crossbows, to byl jako pro mě nejhorší moment. No ale zase, když se, jsme se koukali na mapy, jak to bylo vygenerované, ty první hře, tak teda pěkné hnus od tebe, Lorde. Jak to? No, tak No. nevím, co jsi tam naklikal, ale teda vyklikal Jo. jsi tam teda hodně pěknou mapu a na běhu tam nechal takovou ty hnusnou. On si prostě, Lord si vzal všechny budlinky a bez je tam nenechal nic Ty jsi vůbec. měl 4 vudlinky, úplně načilásek vol. Beha měla 2 vudlinky a volovala by se podle mě ještě doteď. Já jsem zase měl forward berries, o který jsem přišel. No A tak a zase měl 2 doky, ty jsi tam na ně takže. nešel ani vůbec. Asi tak. Mě ty Ne, berísky docela bolely, já jsem se na ně snad nedostal až do káslu. Možná. já jsem to viděl, jak jsi tam dával druhou, jak jsi tam dával panický mil, jen tak úplně mimo. Jo, no, to jsem nemohl, Jo, nemohl jsem tam jít, že tam měla ty jo. archery, tak už nešlo, no. Tak to bylo pěkně na prd, teda tenhle moment zrovna. A vlastně, já jsem ten mlýn dělal jenom kvůli tomu, abych udělal market. No jasně. Jo. Já jsem vlastně mlýn ani nechtěl dělat.
Bylo to hrozný. A taky jako pozral jsem tam, co se dalo, že jo. Za Portugalce bych měl asi nejdřív jít na ty berísky. Kvůli tomu dřevu, že jo, co dostávám z berísek. To jsem nějak úplně zapomněl. Takže jsem to hrál jako normální civku. Zapomněl jsi na eco upgradey, teda jenom taková. To jsem asi zapomněl všude. Jo, jako jo. A to jsem pak snad udělal, ne? Nějak double bitku. A pak až si dá do impu, tak to, tak tam nějaký eco upgradey přišly, no. Výborně, no tak. Pohoda. Vidláky taky neklikáme, jenom armádu. To je zbytečný. Tak armáda má přednost. Lorde, já to řeknu takhle, jo? Jako možná už to teda slyšel, že jsem viděl, že jsi spustil ten stream, ale ty jsi zabil beze nějakých 70-80 vidlí a ona stejně měla srovnatelný počet vidlí, jo? To je trošku zlé. No to sice měla, ale neměla srovnatelný počet armády. Je to tak, no. No, tak jako ona... To vůbec ne, no. Ona to svý... armády. No ona ty své surky dala do Eka a já jsem ty své surky dal do armády. Říkal jsem, že to je v pohodě. A jo, a jak jsi ještě říkala, že abych přidával pajky, tak já myslím, že monkové by měli... Nebo nevím, jak proti Berbrům, to asi ne, no. Ale když přidám monky k tomu, k knightům, tak by to mohlo vyjít jako i proti těm kemlům. Jako záleží na množství, si myslím, no. No jako jo, no, když to bude jako stejně plus minus. Jako ty si nemůžeš vybírat prostě, kde se bude fight. Já si, jako ti pajci by to tam asi v pohodě podpořili, když už si těch spírů měl 5 nebo 6. Jo, to jsem mě nevěděl. Mě to tam někde hlídalo u zlata asi. No. A myslím, že... Hlídali gold, na který nikdo nepřišel, no. Přesně, jako Beha měla armádu a... Tam vlastně nic, no. No každopádně můj plán byl zůstat na nightech až do impu a nevím, jestli to bylo vidět, už jsem tam myslím přidával baraxy, doufám. Já no, pak si tam přidal cestou do impu, si přidal baraxy. No, tak v impu bych je přidal pak. V impu bych šel kavalíry a pajky nebo halby a to už by bylo v pohodě. Ale jakože ten castle jsem si myslel, že jako nějak přežiju s monkama a nightama. Mhm. Jo, tak do Berbera to je hodně odvážný, no teda. No si taky myslím, odvážný, že to je hodně odvážný. Jako tam by stačilo trošku víc čísel od ní a myslím si, že by si s celýma najtama šel úplně. By si šel s tím jako docela dom, ale... Jako asi jo. Jako čistí najti, podle mě do kejmu prostě, jako je to špatný trade. Jako asi jo, ale... To jsou takové dva taktiky, které ještě nechápeme nikdo z nás. Ale... Jak bys ohodnotil svůj barák, Lorde? Ještě mám takovou otázku. Počkej, tak to si nepamatuju. V jaký hře? Můj první barák ve druhé hře. Tak to se ještě podívám. Jo, myslíš můj sneaky barák? Jo, strašně sneaky. Sneaky barák, no tak to je jasný. Tak jednak součást volu. Jo. A jednak... Ona si řekne, ježíš, ten debílek ještě ani nemá baraxu. No a najednou boom scouti, přesně tak. A hlavně ještě si tam měl díru, jo, takže ani jako ten barax nedolíhal na konec mapy. No, procházel ti tam vidle a monk dokonce s relikem, takže... Ne. Jo, si na to můžeš podívat. To až pak, když jsem tam vytěžil to, ne, to jsem overchopnul, ale... Ne, to bylo u toho konce mapy, jako je mezera. Ježíš, no jo, už to vidím. Tak to je velká brutality. Ale zase, pokud tvůj záměr byl udělat sneaky barak, tak to bylo podle mě tak sneaky, že to běha do konce hry nevyskautila, takže to se ti povedlo, no. Já si myslela, povedlo, že nemá žádný barak si celou dobu a hodila se do čilásku. Proto možná na mě nešla, že jo, celý feudál. Je to skoro tak, no. Tak to ty jsi říkala, kde je ten skurovený barak, já ho musím najít a běhla tam. Tak to byl high IQ play nakonec od tebe. Ne, tak prostě řekla jsem si, že to tam zacpu. Myslím, že tam chyběly zrovna 3 tajly. Asi se mi to zdálo. Jo, však baráček a palisáda. No, tak jako, já nevím. Moc to nemá pro mě velký význam dávat dopředu ty budovy. Tam jste to asi chtěli, že jo? No, tak hlavně, když pak chceš poslat jako další jednotky dopředu, tak nemusí jít 3 kilometry a půjdou jenom 2, 3 nebo jenom kiláč, jo. Jasně, no, ale já jsem to neplánoval, posílat z baraxu něco dopředu. To jsme si všimli. Pak jsem teda poslal, no, pak jsem poslal, ale jenom trošku. A každopádně tu první hru, teda tuhle tu druhou hru, to byla běha mnohem víc pasivní, mi přišlo. To jsem jako i viděl, že
Že jsem tam byl chvilku se scoutama a říkal jsem si, ty vole, kde má ty svoje scouty, to už určitě bude někde u mě a pak se tam objevila. Hlavně ona bránila, jako já nevím, chvilku mi přišlo, že tam má třeba 5 scoutů a já jsem tam měl 3 nebo něco takového. Tak kdyby si tam udělala pár jako spírošů na obranu a své scouty by poslala ke mně, tak by to asi dopadlo líp pro ní, no. Jo, ona v podstatě celou hru jenom reagovala na tebe, takže je když jsi šel prostě raidit, tak tam naběhla s webloadama, když jsi tam šel se scoutama, tak taky šla se scoutama zpátky, prostě. Jediný čas, kdy raidila, tak to bylo ty tři slabý scouty, takže 1,5 scoutu jsem tam měl na Woodlandce. Ale tam jsem měl Spearmana, toho Sneaky Barakšu, že jo? No, na vězině. Takže tam to, no, ale jinak pak se k tobě nedostala vůbec, no, bohužel. No, to bylo jakože štěstí pro mě, no, že mě nerejdila. No a ten Kawasač... Ten Kawasač se teda... byl v pohodě, podle mě, od té doby, co si postavil hrát tam ve středu, jo. Obsadil si střed, tak si byl už vysmátuj, ale do té doby tě mohla běhat pušnout, no. No tam bylo víc jako momentů, kdy jsem byl trošku posranej. Jeden moment byl, když se mi tam prosekala, co to bylo, nějaký ty pikemeni a nějaký archři tam mě v bejsce. Já jsem to jako viděl nejdřív, že když tam začali sekat, tak jsem si říkal, dobrý, nějaký blbý pikemeni, to se tam v životě nedostane. Jo, a tak jsem tam panicky posouval celý jako. Když jsem se tam kouknul po druhý, tak už tam byli mezi těma farmičkama někde. Takže to jsem trošku podcenil, no. Ale jako naštěstí v pohodě, jakože měl jsem tam jako, nebo tušil jsem, že ona tam prostě nikde na mapě jinde nebude, než tady ty, to, co tam měla u mě, takže. No, takže ti vlastně pomohla, aby ses mohl expandovat, jo, že jo, tam přesně tak. Doleva, doleva, dolů, no, jako. Jo, trošku mi to pomohlo, no, to bylo dobrý. No jo, tak jo, tak ještě jednou gratulace teda. Díky. Jo, ještě jeden moment tam byl, kdy jsem se posral málem. No. Když jsem ji pušoval a dlouho jako by nic nedělala, mi přišlo. Jako já jsem tam dlouho od ní nic neviděl. Když jsem vytrebil ten hrad, pak jsem tam trebil ty budovy, co tam měla nahoře a pak jako by nic neměla. A náhodou jsem poslal nějaký 2 kavalíry vlevo dole na raid a objevili tam ty lightkevky a jo. To bylo štěstí, protože já jsem až potom vytekoval halbedíry. Takže jako ona mě mohla přejet. Kdybych na to asi nepřišel, nedělal ty halby, tak si myslím, že mě teoreticky mohla nějak přemasit. Nevím, kolik toho teda měla, jako jo, ale... Jako podle mě by tě mohla trošku vyrejdit těma lightkavkama, ale to stejně, mohla, stejně jak se tam měl... Ona podle mě neměla odpověď na ty orgány, co jsi tam měl vepředu, na tu tvoji armádu, co jsi tam měl vepředu. Jo, to bylo dobrý, no. Jo, to neměla, no. Tak jo. Máme ještě otázku z chatu teda. Výborně. Tak máme tady otázku od Freeseta. Co budeš dělat s penězí za výhru ligy? No teda z ligy. Koupím si kurvy. Výborně. To je dobrá investice. Taková krátkodobá, ale tak proč ne? Ne, tak já nevím. Investuju to do Freeseta. To je vlastně to samý, takže... Můžeš mu darovat coaching v hodnotě 200 korun za hodinu. Je to tak. Jo. Ne, já nevím, asi nic. Si to dám na účet a prožeru to. Tak jo, jsou ještě nějaké otázky. Chtěl bys si něco vzkázat z chatu? Chtěl bys někomu poděkovat? Chtěl bych poděkovat Freesetovi, že jsem s ním netrénoval. Chtěl bych poděkovat Lamíkovi, že jsem s ním trénoval. Chtěl bych poděkovat Bohemáčovi, že jsem s ním hrál a trénoval. A chtěl bych poděkovat vám dvou, že jste to hezky odkástili. Určitě. Nádherně. Nestraně hlavně. Hlavně nestraně. Ano, velmi profesionálně. Profesionálně a nestraně, je to tak. Ne, znamená, dvě znamená, hry si zahrál pěkně, byli jsme naprosto objektivní, myslím, že jsme tě zhodnotili objektivně. Hejtěli jsme tě za tvoje eco-upgrady, ale vlastně zbytek hry si spohlídal, takže jako... Znamená, nebylo tam to hejtět moc, no.
To znamená, že když Beha náhodou zabila něco mě hezky, tak jste řekli, jo, to byl pěkný snajpík, a když jsem jí zabil něco já, tak jste neříkali, a je, to je špatný. Ne, já jsem si tam všiml tvých snajpů, třeba tady v tom, tady v tý, jak si tam se scoutama, se tam podle mě snajpnu docela dost vidlí, to bylo dobrý. Jo, no a to byl vlastně další důvod, proč jsem šel ty nighty, protože jsem si říkal, že jsem jí toho zabil víc, nevím, jak to bylo na začátku castle třeba. Říkal a ty jsi měl podle mě idle i na začátku castle, podle mě. ty jsi jel ty bomby už od začátku, no. Jako no. Já jsem si říkal, že jsem jí právě zabil hrozně moc těch villagerů, takže... jsem jako proto zabil, jsem... no, zabil. Jo, ale neměl jsem ten náskok, ok, chápu. Ale tak proto jsem taky nepřidával ty pike a nic jiného, že jsem si říkal, že to nebude mít víc než já. Tak jo. Dobře, ještě tady máme jednu otázku od Preseta. Už tady máme za sebou teda páté kolo ligy. Koho vnímáš jako největšího favorita vaší skupiny? Kdo tě překvapil, kdo tě zklamal? A neboj se toho. Opři se do toho a nejde no, do toho Beha, city a emoce. Beha mě hodně překvapila na to, že má teď elo po 1400. Tak jako jo, Beha hraje dobře podle mě, no. Hrála mnohem líp než nějaký jiný, co mají. Kteří třeba? Třeba já. Jmenuj. No takže tak nějaký ty moje hry skončily ve feudálu, co jsem měl předtím, tak žádná z těch her, co dneska byly, neskončila ve feudálu ani zdaleka, a když jo, tak málem jako vyhrála Beha spíš než já. Takže vlastně to bylo lepší než všechny hry skoro, co jsem měl. Že akorát Panda hrál teda dobře. Panda mě taky drtil, ale jinak vlastně to byly takové rychlovky. Takže bych hrála jako jedna z nejlepších zatím. Ale ještě jsem nehrál z těch nejlepších ze skupiny, takže... Ještě z kontráč jako... ti tam chybí, ne? A kdo ti tam ještě chybí? Kontraman, Řízek. A Liltik. Liltik. Takže... Ty jsou asi nejsilnější, bych si tipnul ve skupině. Takže to budou tři prohry a uvidíme, jestli to bude stačit na playoff nebo ne. Nechme se překvapit. Jo, tak díky za rozhovor. Děkujeme taky, jo, tak si to užij. A... Jo. Zas nikdy. Čau. Čau. Čusík. Tak já se s váma taky vyloučím. Bonísek teď bude hvězdou meče. Prosím ne. Ano, už se na to s Pandou těšíme, že odkastíme tady obrovský meč Bony versus Řízek. O bože. No dobře, tak vám přeju hodně zábavy. Dobře. Migrace bude tak hodinová. No to snad malý ne. Spoiler. Promiň. Děkujeme. Děkujeme za nic. Díky za cast. Můžeš se na sebe pěkně kouknout, jak si to zahrál. Uf, o tom nevím, ale taky díky, jste mě tady měli a třeba někdy jindy. Tak čau. Čusík.